bude Boďa koukat. To jo, akorát musíme říct, že ze spolku hlubeněmech. Protože v momentě, kdy odevřou hubu, tak je po vybraný společnosti, víš? Ty máme dvoje a ty třetí ty mám... Ty, jo, ty mám na očích. Já bych vzal pro začátek troje, ale určitě úplně na začátek bych vzal tyto, protože to jsou brýle z odlehčeného kovu, je tam trošku titanu, dá se to ohýbat a hlavně to dodá takový ten klasický seriózní vzhled. Co říkáte? Určitě. Velmi seriózní. A nebo by přicházelo v úvahu modernější řešení oproti té klasice. Toto bychom tedy vyměnili za tento kus? No, posuďte sám. Mají tedy trošku extravagantnější design, ale jak to tak vidím, působí naprosto výjimečně a zcela nepřehlédnutelně. Jo, to se nedá přehlídnout. Klasika, modern. Samozřejmě konečné rozhodnutí je na vás. Vy sám musíte vědět, jak to vidíte. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. No tati, zase ty tvoje srandičky. Počkej doma. Tě zmaluju, že jsi to ještě neviděl.